Vážení přátelé, fotografování, máme tady kurz fotografování 3, který se věnuje vybraným žánrům. V té posloupnosti kurzu, které komunitní centrum Czech Fotocentrum nabízí, třetí, pak už následuje jenom kompozice, kompozice a kompozice. Na tenhle kurz navazuje na jedničku a dvojku, ale neznamená to, že se na ní nemůže přihlásit nikdo, kdo jedničku dvojku neabsolvoval, protože to třeba umí, nebo protože jenom si chce zkusit ty jednotlivý žánry fotografovat. Takže podívejme se, co takový kurz obsahuje. Samozřejmě jsou zde zase zpětné vazby na daný téma, a tohle jsou ty vybrané žánry, takže si ukážeme fotografie spadající do těchto žánrů. Dokument a krajina jsem spojil dohromady. Vykládám to na dokumentárních fotografiích z našeho měsíčního výletu terénníma autama po nádherných národních parcích. Čím se dokument odlišuje od reportáže, to je vidět hned na první fotce. Do dokumentu můžete vkládat dodatečné informace, třeba mapky, nebo fotky, které jste nafotili jindy, nebo je nafotil někdo úplně jiný. Prostě tím dokumentem popisujete určitou situaci. Nicméně v rámci této přednášky nebudu takhle ukazovat postupně, jak to šlo za sebou, to je byla reportáž. Já budu ukazovat, jak se při vytváření dokumentu a při focení krajiny máte chovat. Jo, takže tady typická ukázka, je to dokument, takže je tam vložená fotka, která říká, toto se odehrává v malebné krajině Yosemitu v Kalifornii. A teď už jde ten postup, kde se snažím vyprávět, co máte dělat. Takže ocitnete se v Yosemitech, vidíte nádherný vodopád, a zkusíte si ten dokument nafotit, ten vodopád nafotit jednou. Takže bude ostrý to vepředu, pak to vzadu. Zase je tam vložená fotografie, aby bylo vidět, že se stále jedná o ten týž vodopád. Objeví se tam nějaký dvě ženský, tak si zkusíte nafotit. A to jsou vlastně všechno fotky, které pak v tom výsledku ani ukazovat nikomu nebudete. Stejně tak tyhle styly fotografie. To už jenom dokumentuju, jak se člověk blíží k tomu závěru. A ten závěr, to vyvrcholení toho mého setkání s tímto úžasným vodopádem bylo v tom, že jsem si z tohoto místa všimnul tohohle z toho, co se tady odehrává. Takže nohy na ramena, rychle se běhnou, přelí skály. A to je ta jediná fotografie, která se mi nakonec vlastně líbí nejvíc z toho dokumentu, protože má něco navíc. Není to jenom popis, ať už s velkou nebo malou loupkou ostrosti, ale je tam něco navíc. Čili takhle k tomu přistupovat. Vždycky si nafotit ty celky a pak v tom hledat nějaký detaily. Takže to je ta první přednáška. Další téma, černá a bílá, začíná možnými inspiracemi. Tak o Josefu Cukkovi vůbec nemá co mluvit. Prostě jeden z nejčeský fotograf. Nejslovenský fotograf byl bohužel Tibor Husár, který mi pomáhal s koncepcí výuky fotografování na oboru multimédia, na Vysoké škole ekonomické, ale i s koncepcí výuky fotografování na univerzitě třetího věku Vysoké škole ekonomické. Bohužel se dožil pouze jedné jediné přednášky a nejvíc byl dvorní fotograf tohohle z toho dalšího úžasného Čecha Miloše Formana a nejvíc se mi líbí jeho cykl Cigáni, kde díky své mohutné postavě se vůbec nebál chodit do těch slovenských get
ani do těch slovenských kriminálů. Že to jsou fotografie, které si hodně ocení. Nejvíc. Byl pro mě inspirací. Další inspirací pro mě je podle mě jeden z nejlepších krajinářů, americký fotograf Ince Adams, který prosul především svými úžasnými fotografiemi z Yosemite. Tak poté, co ukážu své inspirace, plus ještě několik dalších, tak ukazuju, co se nehodí. No, prostě fotka hýřící krásnýma barvama, které jsou vlastně všechny stejně různě barevné a stejně sytý, dopadnou takhle špatně. Takže takováhle krásná barevná fotka převádět do odstínu šedi, protože černobílý, vlastně slovo černobílý je špatný, tam jsou fotky v odstínech šedi. Jo, čili je-li fotka založena na barvě, tak nepřevádět. No a pak už jenom říkám, že se na to hodí linie, jemné kontrasty mezi odstíny šedi, nejrůznější průhledy světla stíny, naopak výrazné kontrasty, jemné přechody, kde můžete krásně vyjádřit atmosféru podzimu. A pak jsou to i dramatické fotky, divadla a podobně. Takzvané low-key fotografie, které jsou víceméně všechny, většina i plochy je tmavá a něco z toho vystupuje do světla, a opakem jsou high-key fotografie, kdy většina fotografie je bílá, až bych řekl přepálená, úmyslně přepálená, stejně tak jako u těch tmavých fotek, těch low-key, naopak stmavujeme to, co není úplně tmavý, a to jsou ty high-key fotografie. Noční fotografie. Není to vysloveně jenom o fotografování v noci. To většinou dokonce moc dobře nevychází, protože zvláště ve městech ta noční oblaha vlastně je taková spíš ošklivá díky smogu. Ale jsou to fotografie, když je málo světla a jsou tam nějaký zajímavý světelný zdroje, ať už přírodní, lidský, světýlka ve stanech, nebo v tomto případě nádherně nasvětlený slavný Mos Pondugard Avignonu. No ale o nejlepší atmosféru se postará samozřejmě příroda, takže jezero Bleb ve Slovensku, tuším, jezero Lake Powell někde mezi Arizonou a Utahem, pletu. Ale nemusíme kvůli hezkým nočním fotkám jezdit daleko, tohle asi poznáte všichni, to je brzo ráno sněžka od něka od ruční boudy. Velmi hezky vypadají noční fotky města, když ještě není úplná tma. To znamená, když obloha, byť je třeba šedivá, zamračená, tak na fotce dojde taková tmavě modrá. A to je právě strašně krásné. Dalším tématem kurzu fotografování 3 jsou zimní fotografie. Tak tady se na začátku snažím všechny odradit, protože fotografování v zimě a ještě navíc fotografování sportu v zimě považuji za jednou z nejnáročnějších fotografických disciplín. Jo, zatímco on si tady leze, tak já jsem měl na rameni dva foťáky a objektivy, a zatímco oni si tady jedou po větru, tak já jsem musel proti tomu větru se postavit. Čili ty zimní fotky jsou fakt dost ostrý. Tady se snažím ukázat, že ta zima z fotografického pohledu, respektive z kompozice, je někdy daleko lepší než normální. Ať už je to příroda, hezký, ale hezčí. Proč? Zkusme si odpovědět na otázku, proč je ta zima přívětější k kompozici. No protože zjednoduší. Ten sníh zjednoduší tu kompozici. A navíc se tam občas objevují úžasný atmosférický jevy. Pak samozřejmě vysvětlím, co je potřeba dělat, aby ta zimní fotka vypadala jako zimní. Že lze využít znalosti předchozích kurzů, znamená ten třeba ten penning, švenk,
kdy sledujeme tu holčičku, kterou se pejsek snaží zachránit, protože má pocit, že mu ujede, Penning, Schwenk, různý metody zachycení sněhu. A je to zase o koukání se okolo sebe. Tohle bych řekl, že je úplně normální dokumentační zachycení hezkého západu slunce, kde si v jižních Čechách, ale když si lehnete semhle, tak nafotíte tohle. A koukat okolo sebe, protože zimní příroda je krásná. I na sklonku roku 2020 byla krásná v severních Čechách a v Českých stranách. Takže to je takový pozdrav v roku 2020. Sport. Ve sportu řeším tyhle ty základní kapitoly. Znamená zase, jak se na to připravit, co mít sebou a hlavně být ve správný čas na správném místě a správně zmáčkej. Ne vždycky to tomu tak musí být, ne vždycky jde o život, nebo času dost tu fotku naranžovat, ale u těch klasických sportovních fotek jde opravdu o to správné místo, správný čas a správný zmáčkej. Aby tam byl ten pohyb, a v tomto případě je úžasná fotka, tady jsou ty emoce. Ester Ledecká křičí, opravdu, když jede, tak křičí a tady je to krásně zachycené. Takže to je inspirace pro focení sportu. A samozřejmě říkám takový rady, že když je něco daleko a mezi váma a těma plachetnicima je nějaká bříza s žlutým listím, tak si dáte malou holku ostrosti, bodově zaostříte a máte to. A to žlutý listí naopak vytvoří to popředí. Pro fotografované je to někdy příkoří. Ta fotka vznikla asi na popátý, na potřetí. Chudák kamarád musel několikrát skočit, vylít nahoru a znova, až jsem získal ten pocit, že by to mohlo být to správné světlo. Klasická metoda, těžká metoda, Penning, Schwenk, to, co je ostrý, to, co se nehejbe, je rozmazaný a tím vznikne ten pohybový efekt toho rozmazání. Zásady správné sportovní fotografie u míčových her, míč, pohyb, a emoce. A tahle fotka má všechno. A na závěr můžeme diskutovat, jestli je to sportovní fotka nebo není, ale protože se to odehrálo na jachtě, tak můžu říct, že je to sportovní fotka. A tady žádný emoce, míč, nic takového není a přesto je to ukázka mistrovského, ne zmáčknutí z pouště, přiznejme si přátelé, štěstí. A to platí u sportu, u fotografií sportu opravdu jako hodně. Takže přátelé, rád bych se s vámi sešel tak, jako je to na této fotce. Obávám se, že v nejbližší době si budeme muset povídat v lepším případě přes aplikaci Zoom. Díky za pozornost. To byl kurz fotografování 3, fotografování sportu.